před rokem 2008, než přišla hypoteční krize, tak spoustu lidí si vůbec nepředstavovalo, že by si zlato mohli koupit do svého držení, nebo že by zlato koupili a měli ho fyzicky v kapse, v ruce, doma, pod poštářem nebo v bance v trezoru. A díky tomu i rafinérie na to nebyly připraveny před rokem 2008. To je důležité si říct, protože oni rafinovali jenom ty kilové nebo pětikilové cihly. A dneska tak se dělá zlato v rafinériích od 1 gramu nebo rafinuje se do slitku od 1 gramu po 1 kilogram. A právě od té hypoteční krize tak se do retailu pustili ty produkty, tak aby si lidé mohli zlato koupit. A dneska je v podstatě úplně jedno, co vám ovlivňuje cenu, protože když se budete dívat na dolar nebo na to, kolik uvolňuje peněz Fed nebo inflace ve Spojených státech nebo nezaměstnanost ve Spojených státech nebo úrokovou sazbu euro, dolar nebo českou korunu, kdy ČNB teďka posiluje, tak jsou to prostě všechno nějaký ukazatele, které vám můžou ovlivňovat krátkodobě tu cenu nahoru nebo dolů, ale podstatné je, co vám to zlato udělá z toho dlouhodobého hlediska. A to je to zásadní, protože dneska zlato stojí nějakých 1800 dolarů za trojskou unci. V korunách tak je to něco přes 40 000 korun. Nicméně to zlato, jakmile pořídíte, tak ho držíte a držíte ho jako materiál. A my, protože se zabýváme i rafinací drahých kovů, tak veškeré ty drahé kovy vnímáme jako materiál. A s tím materiálem, co se následně může dít? Protože zlato je nejvíce konzumováno ve fyzické podobě ve formě šperků, tak aby zanikl vlastně význam zlata z toho dlouhodobého hlediska, tak by musel zaniknout šperkařský průmysl. A potom jděte za ženama ve světě a řekněte jim, už nebudete nosit prstýnky, už nebudete nosit řetízky nebo náušnice. A to je to podstatné. Prostě zlato jako materiál jste schopni dlouhodobě obchodovat. Jaká bude cena za 5 let, za mě nikdo dneska není schopný definovat. A pokud vám tam nějaký ukazatel, jako je třeba ten kurzový rozdíl dolarů nebo eura, nebo inflace, nebo nezaměstnanost, ovlivní cenu krátkodobě nahoru nebo dolů, tak je vlastně úplně jedno, pokud víte, že v tom portfoliu to zlato chcete mít.